Modely pravěkých ještěrů dosahující až 3-metrové výšky si v pátek 14. července mohli poprvé prohlédnout návštěvníci nově otevřeného pavilonu Františko-Lázeňského muzea v areálu přírodní rezervace SOS, jehož vybudování stálo více než 3 miliony korun. Expozice se snaží zdokumentovat paleontologické a geologické dějiny Země a speciálně i Chebska od Starohor do Třetihor. Expozice se přirozeně bude rozšiřovat. Máme zájem na tom, aby se tady objevily další modely. Už dneska zajišťujeme od místních geologů, kteří jsou nám nakloněni, další sbírky, takže správně jste to odhadl, že tady je obrovský prostor. Můžeme začít i s nějakým jurským parkem venku. Začali jsme dělat geologický park venku, ten budeme dokončovat. Do toho můžeme zasadit i venkovní modely. Prostě je tady obrovský prostor. V současné době si v expozici nazvané Jurský park mohou návštěvníci prohlédnout modely ještěrů a ptáků, které jsou sestrojeny v poměru 1:1 a rovněž 30 velkoplošných obrazů Zdeňka Buriana. Součástí expozice je také například modelová řada vývoje obratlovců, která začíná maketou vůbec prvního obojživelníka. Lidé se na doprovodných textech dozvědí řadu informací o geologicky zajímavých místech Chebska, jakým je například nejmladší aktivní sopka ve střední Evropě komorní hůrka. Výstavní pavilon je otevřen denně od 10 do 17 hodin.